tady normálně obvinujou z úpadku národního hospodářství. To svobodný trh, kurva, co pak já můžu za to, že nedokážou vyrobit hajzl papír, se kterým se dá učit prdel? To nepochopíš. There is no problem with the economy. Everything is under control. We have a very good program in place. I am Radim Kraviec. Check positive. I would ask you to tell your readers that there is no problem. Everything is under control. Gangster Ka, Afričan. V kinech od 26. listopadu.